Čaute lidi, vítejte u mého prvního let's play ze hry Minecraft Pocket Edition verzi 13. Jdeme na to. Tady už mám rozehraný jeden svět, je to vesnice a já ho pojmenuju YouTube. Budu točit ještě s bráchou, který tady je. Jestli by něco řekne. Ahoj lidi. No a možná se na mě připojí. Bude mi to vyšší polosti. Tak a jdeme na to. Říkal, tak máme, tak už jsme v Nedru byli a i našli jsme pevnost. A jak vidíte, sedlo opravdu je v Minecraftu 13. Jestli jste tomu nevěřili, počkejte. Tak sedlo je opravdu v Minecraft 13. Takže kdo tomu nevěřil, tak to, ale je to omezené, protože se nemám na to žádný, jenom se to musí najít v tom, je to v České v Nedru v pevnosti, to tam je. Kdo hraje Minecraft už nějakou dobu, tak možná ví, kdo je začátečník, tak to jenom říkám. Aby když vám někdo ukáže, že našel sedlo, tak mu věřte, že ho našel fakt v pevnosti a že na to nemá hacky. Někomu, jestli někdo má hacky a začne se tím frajeřit, tak mu ukažte toto video. Tak, jak vidíte, tady je náš dům, trošku, tady máme ten portál. Cít na tuto vesnici je dám ho do popisku videa a když jsem s brachou hrál, jak vidíte, a hned jsou tu dvě kovárny a v každé kovárně je po smaragdy, tam jsou železný krumpáč a to smaragdy. A tak, jak jsem říkal, byli jsme v Nedvičník, jak vidíte, našli jsme pevnost. Klidně vám ji teď ukážu, ale chodit, když tak si vezmu jenom ten, toho by mi líto jako nebylo. Zapnu příšery a jdeme na to. Trošičku se to seká. A to mám nervy, ty vole. Omluvte za to sprosté slovo. Ale nikdy mě to vážně štve. Se to tak seká. Dá se bude tím. Chci jít do Nedru. Ahoj. A i na rána. Dám jim to tu pro výzdobu. Na tom zničany. Tak vám to asi neukážu. Protože se to dozve. Ale asi jo. Kdo mi nevěří, tak důkaz. A jestli byste chtěli na to, vidět pevnost, což bude o něco těžší. Je tu spousta těch. No, ta pevnost je tady. Co dělal? Ty? Jo. Prošel normálně. A vtipl jsem. Ale jak tam ta pevnost opravdu byla, jak jste mohli vidět, žádný ten, že bych to, ale opravdu jsem měl trošičku se, pro ten meč nemusím, toho mi nebylo líto.
Jak slunce už zapadá a spát se ještě nedá. Jak vidíte, cože? Ten zlatý meč je zpátky. Potvora jedna. No, asi to tu jenom ten dom osvětlím. Tohle už nejsou jako takové ty začátky, co většinou se točí, ale to už je rozehrané. Ale říkám, že to teprve založili ten svět, dali jsme seed a zkoušeli jsme hledat. Pokud to, tak zkuste ten seed a zkuste postavit i portál. A když tak si zapamatujte, že je to velký dům blízko druhé kovárny. A zkuste postavit přesně tak, jak to je portál. A můžete mít to štěstí a najdete pevnost, jako my. Tak, kdo by se sem, jestli se tu někdo připojuje, to nevím. Steve by tu někde měl být. Počkej. Nekopej nic. To je Steve. Já tě jdu na peť. Nezapomenu druhou tu. Aha, tak Steve bude někde tam. Jinak můj brácha, s kterým teď hraju, má taky založený kanál. Jmenuje se David 2009. A už vidím jeho nick, jak jste mohli vidět. Vy ho tam asi taky vidíme. To je tam. To blikající světýlko. Tak vidíš můj nick? Co? Jo. No, dobře. A já už jdu spát. Už spím. Doufám, že přijde taky. Dělej, jsou zaple příšery a ty necháš otevřené dveře. Jak si zapl příšery? Hele, jak si... Ty jsou příšery. Nikde. Buď jsem je vypl, anebo jsou zapnutý. Podívám se. Jak vidíte, jsou zapnutý. Ale ne... Proč? Ty nech... Hlavně neber důležité věci z česky. Asi je budu Když tak si vem, že ten zlatý meč, nic víc. A ještě to bude je taky zapalovat. Já ti házím zapalovat. Běž je zapalovat. Jestli tu něco zapalíš, tak tě zastřelím. Vidíte, máme 5 netherbricků. Bojím se. Pojďme, ať má ty pomoct. No, že jednu noc jsme přečkali, bacha, zombík, vidím zombíka. Já všechno budu sledovat z pohodlí domova. Hele, Matěj... Zombík, kostlivec, zombík začal hořet. Já jsem pořád doma. Oho, ale já nechal otevřené dveře. Já taky pozoruju. A bacha na creepery. Já se koukám. Ne! Já jsem si Počkej, já budu pořád. Tak, tohle by byl pro tenhle let's play všecko. A to bude asi všecko. Tak čau.